Tak dneska je to možná poslední díl, protože minule jsem dvakrát vyhrál a jestli teďka vyhraju po třetí, tak úkol bude splněn a série bude dokončená. Takže si to tady vytočím, ale nějak se mi to přiseklo. Tak co, 40 korun. Arena. A jdeme tam. No, tenhle ten prohrál dvakrát, to je dobrý znamení, když vyhrál jenom třikrát. Může být taky zlej, no, ale uvidíme, co provede. Snad bude hodnej. No, začátek dvě many, nic moc, ale lepší než nic. Tak jakou bude mít taktiku? Zatím má dobrou taktiku, nic nevyložil. To se mi líbí. A zase nic. Tak já jo. Já si dám teda... kopírák. A on mi to vyluxoval. To není příjemný kouzlo tohle. Kor ze začátku. A ještě kor, když já mám všechny many. Dobrý, no. Přiluxuji. Kdybych měl jenom jednu manu, tak ji mám hodně a moc si to nevyluxuji, ale takhle. Že by to měl založený na luxování. Many nevykládá. Já se zatím nebojím, no. No jo, to zase bude luxovat. Ježíš Maria, tuhle kartu bych zakázal. Může čtyřikrát asi, nebo kolikrát, zničit jakýkoliv permanent. A vždycky mu to přidá plus 15. A když má moc, tak se přemění do černí díry. A nestojí nic, takže prostě zadarmo, taky není normální karta. No. Prostě normálně si to vyloží a pak žádný permanent nemá šanci, takže mi to tady vyholí hezky. Vyholí mi i many a nebudu mít nic. To je špatný, protože já nemůžu vyložit ani štít. Za něj dám 5 man. A on mi ho prostě sejme. Zadarmo, to taky nic nestojí. Tenhle skill. Vyluxovat mu to můžu, no, tomu vyluxu prd. Ale lepší než něco zahodit, tak já mu to vyluxu, no. A jestli bude furt blbej takhle dál a nebude nic dělat, tak by to furt šlo. No, teď si začne ničit many. Ale zatím moc neútočí teda, jako já si se můžu dát tohle. Na to mi nemůže šáhnout. No. Doufám, že jich nemá víc. A enchant. Tak je to dobrý. Já si můžu enchantnout many a už mě nebude ničit. Zatím si to nechám. Třeba budu potřebovat enchantnout štít. Ale nic nedělá. Má si blbej balík. Nějaký amatér. Jestli nevytáhne nějaký eso. Zatím jenom luxuje a nic. No nic, no. Hrozil tam tím. Ale jestli to nemá víckrát, tak... Tak co já teď, sakra? Já si musím asi enchantnout ty many. Radši, jo. Vyhazovat se mi nic nechce. A už začíná vykládat many. Už jsem trošinku rozjetej, takže by mi to nemuselo úplně vadit. By mě zajímalo, co on má za taktiku teda. No, co já teď? Já mu ukradnu tu manu. Bych si to měl radši schovat, kdyby něco vyložil zlýho, to radši jo, to si radši schovám. Takže já něco... Tímhle se můžu hýlit. Tohle je dobrý na příšery nepřátelský.
štíty samozřejmě vyhazovat nebudu tyhle ty. Tak asi zbývá vyhodit tady ten jeden heal. A já ho zahodím, protože použít ho nemá smysl, to by mě healilo za jedna, to je škoda. To jsem teda zvědavý, co na mě vytáhne, jestli vůbec něco. Jestli na mě nic nevytáhne. A už něco vytáh. Každým klepnutím mi zamíchá všechny many. Což mi teď moc nevadí. Ale... vyhne se mýmu štítu. Já ho asi nakazím tímhle. Dám mu poison. Co dál? Co dál? No, tak dál zase zahodím tohle, no. Zase tenhle heal. Bude furt luxovat. Mám míň karet. Sakra, budu muset nějak doklepat. Nebudu moc čekat, až chcípne. Tohle ještě nevyložím, stejně by mi to nic nedávalo. Už se rýsuje nějaká jeho taktika. On si tohle nakaženýho možná sežere nebo nesežere? Nevím. Ale je mi to jedno, protože na něj hodím pandemonium asi. Asi jo. No, mám ještě počkat. No, to na něj hodím asi. Sakra. Co mu to vrátilo do ruky. Ale zase jsem mu pojznul tenhle. No, tak dál. No. A možná bych mu mohl ukrást ty dvě many, co tam škudlí, aby neměl na tyhle hnusáky. A mu to takhle trošku ukradnu. A tohle si ještě schovám. Tohle nepotřebuju, takže dám. No. Ona to jde přes tyhle růžováky. Bych tam měl šoupnout tenhle štít. Jenže on není enchantlej a pak by mu mohl zničit, jestli má tam ty hnusy. Podvodný karty. Já to tam dám. Uvidíme. Jenže to je blbý, on útočí přes zbraně. Takže já si od ní maximálně nakopčím taky zbraně. No, takový napart, no. Hlavně nemám žádný kopírák. No, takže jeho taktika je asi jasná. Bude vykládat hlavně zbraně a dělat z nich příšery. To není nic moc teda. Tady u toho balíku, nebo tady u té zbraně. Jenom 6 útok. No, já už bych mohl dostat nějaký kopírák, zase mám 4 štíty a žádný kopírák. Jeden mi zničil. No tak aspoň zbraň, no. No, tohle už taky vyložím, ať to teď nepřekáží. No a teď si tam dá zbraň a nevyloží na to, na pole. Kdyby jí totiž vyložil na to pole, tak by se pojznul. Ale teď... kam to rovnou zničím, no. Jdem dál, tenhle štít. Blokuje všechny příšery, které mají víc jak 5 HP. Se mi asi nestane. Už mi nějak klesá životnost. No konečně kopírák. Teď mu začnu ničit. Co je tohle? Tuhle tu hnusnou manu tý má hodně. To si může nechat, takže tohle mu zničím. No. Nic nedělá, ale stejně jak si mě dost zranil. Tak, a on má 26 karet,
On si lízá asi po dvou. Co má? Manu. Takže se můžu přestat bát, že chcípnu na karty. A hele, ten je blbej. On si dvakrát boostnul many a tomu tam spawnulo tohleto singularitu, která mě healí a dělá různé věci, kopíruje se. Dělá samý špatný věci jemu, a respektive jenom dobrý mě. No. Takže díky tomu, jestli on to nějak nezruší, jakože asi těžko, když tady nemá žádný, všechno už vyložil. Myslím, že jsem vyhrál. Myslím, že série se blíží ke konci. To nejen proti, nejen kvůli tomu, že má takovou divnou taktiku, ale hlavně kvůli tomu, že byl tak blbej a vyrobil si tady tohle. No, to teď si ho vysaju. To mě ještě healne za 36 pěkně. No. A budu čekat na výhru. Tak, už se to kopíruje. Tak už mě to bude healit za 26. To je dobrý. Proti tomu asi už nejde nic dělat. Ale dá na to hodit pandemonium a nějak se toho takhle hromadně zbavit, ale pochybuju, že to zvládne. Pěkné. Tak já už tady můžu jenom tak nic nedělat. Ne, pojiznovat mu to nebudu. Tak já mu něco ukradnu. Třeba tohle. Pak si skupčím jeho kartu. Udělám z toho příšeru ze zbraně. Tím pádem můžu vložit další zbraň. Podívám se, co mám za kartu. Jílování. Otočení útoku. Jdem dál. No jen si to vylož. On ještě si dal necílenou příšeru. Teda samo se to dalo. Zastřelím. Zničím mu manu, nebo třeba manu, to je úplně jedno. Supernova, no, to je ono. Teď kdybych to použil ještě jednou, tak mi to tam začne vyrábět tady ty jílovací příšery. Kolik má karet? 16. Tak to se můžu podívat na další mana. Jdu dál. No je to jistý, a hele, já ho ještě zabiju a vyhraju dřív, než se stalo. Sice nevím jak. Nějaká záhada. Ale co se stalo tady? Jak to, že mám jedno? Vždyť jsem měl dvě. Pane bože, to mi neříkejte, že to nejde do dalšího dne. Že to funguje jenom jednou. Jenom dokud hraju, jakmile se znova přihlásím, tak musím hrát od začátku. Pane bože, to jsem teda nevěděl. A já už se těšil, že to mám vyhraný. Tak to je teda zlý. To je zlý. Ještě jsem nic nedostal. 10 korun. To je ta karta. Tak to je teda. To je spras.